Nazan, terus cek ubi dana pun cek. Já jsem si to tak, jak se máš, jak to jde a jak užíváš. Ne. Jo. Chňápu. Jo. To aspoň něco, to je dobrý. Co jste si udělali? Pane kapitáne. Jo? Přidal si další basy, jo? Hovno. Ty jsi zabiják. Ty vždycky můžeš vytuningovat. Takže to tam solidně odmával, jo? Takže jste tady nechal chlast toho jenom kapitána, jo? Jo, dali jsme nějakou slevu nebo nějaký panák zdarma? Škoda. Myslím, že v Mexiku to taky mělo úplně ty jo, úplně ty extrémní úspěch. Rozstřílíme tím proti autovým kanálem. Proti policejním kanálem. Mě nejvíc rozpůsob, jak tam přitáhl tu flašku plnou toho čaje. To úplně chcel, tyhle, říká, jak jsem tam takhle to zvedl, klopíte. Jo no, ale tak to by asi už nepřišel, jsem bych čekal. Jo, mám to vědět, že to není jako, že to není čaj, no, že to je čaj, no, že to je co jiného než chlast. Než to originál Morgan, no. Jak tam zase kopil, říkám, ty vole, to nemůžou mít Morgana. Pak mě to řekl kapilo. Tak to mi je jasný, že jo, ale jako pro tu prdel to úplně nejvíc to je extreme joke, ty. Ne, já jsem v Polsku na letišti. Na mistrovství světa a... Já teď dělám jakoby video rozhodčího, takže mám kameru, natáčím každý let. A když rozhodčí jsou slepí, což je úplně běžný stav, tak pak děláme rozbor toho videa a řekáme jim, co je pravda a co ne. Takový jak je... A řekneme, jestli to rozhodcovali dobře nebo špatně a přijme, jestli to opraví. Když je tam nějaká jako velká chyba. Jako nehodně, že třeba tu figuru udělá, třeba jako dělá různý figury a když tu figuru zalítne úplně nějak jinak nebo špatně,
tak jakoby on dostává speciální penalizace, jakože ji neudělal, tak takový, říká se to hard zero. No a jakoby, když mu třeba dají, nevím, 6-7 bodů, a v podstatě jako špatně, tak se neřeší, kolik bodů dostal, to jako prostě ten rozhodčí na něm. Ale právě když udělá takovou nějakou extrémní chybu a všechno se toho nějaký rozhodčí, tak když musí to všechno aspoň jeden, když to nevšimne žádný, tak hold prostě ani video nepomůže, ale když to všimne aspoň jeden, tak jakoby ty ostatní pak jakoby se na to prostě podívají na ten náš rozbor a vidí, jestli to, jestli udělá chybu nebo ne. Nějakýho třeba dají třeba 5 bodů nebo 7 bodů, tak dají prostě to hard zero. A víš. No takže já tady teď od středy, od minulý středy vlastně to už tady jdem tady teď. Sedím na poli a točím kamerou dokola. Ale jo, je tady sranda. Jsme byli na motokárách v pátek a... Ale tyjo, jako jsem za to hrozně rád, že konečně už konečně tyjo zase můžu jít do práce. Už jsem si konečně vyčistil úplně totálně hlavu po dlouhý dobu. Takhle jako dobrou náladu jsem, takhle dobrou náladu.